Děkujeme všem tlumočníkům za překlad a dáme možnost i těm, co jsou mimo sál, aby do sálu vešli, jestli stále chtějí. Toto je náš poslední panel a myslím si, že neméně zajímavý, protože my jsme celé dopoledne, dovolte mi tedy se ještě jednou, doufám, že jsme už i v záběru, představit. Kolega Jan Vobořil to dělal ráno, ale možná máme i jiné publikum. Já mám tento mikrofon, tak už vlastně tento můžu odložit, pardon. Moje jméno je Adriana Dergam, reprezentuji jednoho z partnerů tohoto konzorcia a celého projektu Prague Center for Media Skills. My se vlastně věnujeme vzdělávání a právě dopadu technologií na lidská práva a na společnost všeobecně mimo jiné. A tento poslední panel se věnuje digitálnímu vyloučení. My jsme celé ráno mluvili často, zmiňovali data, která máme nebo nemáme. Socioložka Marie Heřmanová vlastně trošku odkryla, jaké třeba máme některé tendence ohledně, nebo některé fámy ohledně dezinformací, ale jak data toto buď nepodporují, nebo vyvracejí. A zjišťujeme, že opravdu, abychom měli nějaké, řekněme, účinné vládnutí a rozhodování, opravdu data potřebujeme. Takové to, co znáte z angličtiny data-based, evidence-based, to znamená, aby se opravdu naše rozhodování zakládalo na datech. O datech tedy budeme mluvit a je to v procesu digitálního vyloučení, protože digitální vyloučení je proces, který předpokládá, že ta digitalizace ve svém designu, implementaci, fungování předpokládá, že někteří vlastně snaží se být inkluzivní. Nejen samozřejmě. Ale nakolik ta digitalizace českého státu je vlastně efektivní, jak to vnímáme, jak je vůbec český stát na digitalizaci připravený, jaké mezery tam mohou být právě na to digitální vyloučení, to nám představí Barbora Hořavová, programová ředitelka z nadace OSF, která má poslední velmi zajímavá data ze studie, kterou dělali společně s ústavem STEM a CZNIC. A potom se na téma digitálního vyloučení podíváme i s dalšími kolegy v panelu. Juridicum Remedium Jana Vobořila už znáte, já jenom řeknu, že kolega se věnuje už přes dekádu nejenom obraně vlastně digitálních práv v organizace, ale i jako advokát zastupuje tyto případy u soudu, takže má opravdu i ten dosah do té každodenní praxe a jak to vypadá i řekněme v tém systému spravedlnosti vůči těmto tématům. A pak se na tato data podíváme i pohledem lidí, které často nemáme na zřeteli, a to jsou lidé s nějakým postižením, s nějakou speciální potřebou. Protože celé ráno jsme slyšeli mnoho o digitálních službách, digitálních produktech, mediálních platformách a samozřejmě vyvstává otázka, jsou opravdu designované pro všechny, mohou se k ním všichni občané České republiky s postižením zraku, například sluchu, uživatelé českého znakového jazyka dostat. Na to se podíváme právě pohledem opravdu z komunity samotné a Kateřina Pešková ze společnosti Deaf Friendly nám také bude mluvit o datech unikátních, které její organizace má. Takže velmi konkrétně o datech a já předávám, děkuji moc panelistům a předávám slovo naší první, vlastně hlavní panelistce keynote Barboře Hořavové z nadace OSF. Barboro, prosím, už jsem párkrát rozdělala, ano, vodu na mikrofon, dnes to možná nebude. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání. Dobré poledne. Asi můžeme rovnou na další slide. Já tady reprezentuji nadaci OSF. Předpokládám, že nás všichni znáte a nemusím tady dělat nějaké dlouhé představení. Nicméně já jsem tam dala hlavně pár takových slajdů, proč se vůbec vlastně digitalizaci věnujeme. My kromě toho, že samozřejmě naším hlavním cílem je podpora občanské společnosti jako takové a to, aby se tady vůbec jako rozvinula, byla funkční a dostatečně efektivní, a k tomu podnikáme další kroky. Takže mimo jiné
jsme se 10 let věnovali otevřeným datům, aby právě informace, aby veřejnost měla informace a mohla s těmi daty dále pracovat, což se ukázalo jako stěžení třeba právě v době covidu. Poskytovali jsme stipendia, ale zároveň se snažíme i podporovat například novináře. A další slide, tam je jenom spíš taková rychlá prozorientování, ukázka toho, koho všeho podporujeme, nebo co jsme vlastně pomohli založit. Teď aktuálně je to Česko Digital, což je vlastně platforma IT odborníků, která se hodně podílí právě i na digitalizaci státu, vznikají díky nim nová data, nebo Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání, nebo platforma pro časnou péči. To jsou všechno jenom spíš nějaké ukázky toho, že nás zajímá hlavně to, aby nikdo nezůstal opodál a všichni měli právě rovné šance a mohli žít co nejkvalitnější život v České republice. Další slide, prosím. Ten důvod, vlastně, proč jsme se začali věnovat části programové digitálně a férově, je, že vnímáme, že samozřejmě digitalizace, o které se teď hodně mluví, je naprosto stěžení, aby nezvyšovala nějaké existující nerovnosti ve společnosti, protože to, co je důležité, je, že musíme brát potaz potřeby všech občanů, ať už mají nějaké technické omezení nebo nějaké subjektivní omezení, ale i také těch, kteří samozřejmě ani online být nechtějí, což tady bude rozebráno později. A naším cílem právě, aby nikdo nebyl z toho procesu digitalizace, což je proces poměrně nezbytný, vyloučen. Pokud se podíváme na dalším slajdu, vlastně, tak mým úkolem je představit tady studii připravenost české společnosti na digitalizaci veřejné správy. Není to vlastně studie úplně nová. Tím cílem bylo primárně si říct, jaká data tady vůbec máme, jaké analýzy k tomu existují, jaké jsou typy bariér, které lidem brání používat digitální služby státu. Zda dosavadní průzkumy vlastně reflektují potřeby skupin právě se zvýhodněným a která data chybí, abychom se mohli podívat, zda je zajištěna právě ta inkluzivnost těchto služeb. Tuto studii jsme vytvořili ve spolupráci s analytickým ústavem STEM a finančně podpořil právě CZNIC. Plnou verzi najdete na našich stránkách. Pokud se posuneme k dalším těm hlavním zjištěním, my jsme jich identifikovali v podstatě 5. Tím prvním zjištěním je, že existující data o digitálních kompetencích vychází ze sebehodnocení. To je naprosto klíčová informace, protože ta nám v podstatě říká, že ta data nejsou úplně objektivní. Pokud data vyplývají ze sebehodnocení, pak to znamená, že předpokládáme, že všichni vědí, jaké znalosti mají mít. A to je právě u digitalizace ten klíčový problém, protože pokud nevím, co všechno bych měl umět, tak těžko mohu posoudit, na jaké úrovni jsem. Ten takzvaný jako audit kompetencí, těch digitálních kompetencí v české veřejnosti, který je založený na testování konkrétních znalostí, chybí. A u tohoto bodu možná mohu zmínit to, že vlastně se vedou diskuze, jak vlastně definovat ty digitální kompetence, co to všechno zahrnuje, co tam všechno patří. To znamená, to je ještě nějaký další krok, který nás čeká. Dalším zjištěním je, že nejsou vlastně vymezeny a empiricky zkoumány strategické kompetence. Ty strategické kompetence, to je ještě trochu něco jiného než technické kompetence. To znamená, zatímco u těch technických kompetencí je to na bázi toho, jestli umím odeslat e-mail, přiložit přílohu k e-mailu a přihlásit se do nějaké aplikace, tak ty strategické kompetence jsou z hlediska vlastně odborné veřejnosti mnohem důležitější, protože poukazují na schopnost, jestli dokážu využít možnosti internetu tak, aby to bylo k mému prospěchu. To znamená, ať už abych si zkvalitnil život, zefektivnil nějaké procesy a věci, které musím jako občan zařídit, nebo abych se dostal právě i třeba ke vzdělávání. Právě ten přístup k internetu, vlastně data ukazují, že mnoho vlastně lidí používá internet na za nějakým účelem jakoby zábavy, ale už mnohem méně za účelem nějakého vzdělávání. U vysokoškolsky vzdělaných lidí je to 33%, zatímco lidé se základním vzdělávání chodí na internet za účelem vzdělávání pouze ve 3%.
Dalším zjištěním je, že Česko neumí příliš podpořit rozvoj digitálních kompetencí u dětí a mládeže. U toho se asi nebudu nějak více zastavovat, spíše jenom zmíním to, že je tam poukazováno na to, že rodiče vlastně s dětmi nehovoří o možnostech internetu a ani nějak je nemotivují s internetem dále pracovat. Další slide, tam máme další zjištění, že, a to bude možná poměrně zásadní pro tu další diskuzi, je, že lidé v tuto chvíli nevidí přidanou hodnotu online služeb, které nabízí stát. To je naprosto klíčové, protože v době digitalizace je tento předpoklad vlastně zásadní. Zajímavé je, že zhruba 62% lidí používá internetové bankovnictví, takže to úplně neukazuje na to, že by ty lidé neměli ten přístup, ale třeba jenom 26% lidí používá pro komunikaci se státem online nástroje. To je samozřejmě pod průměrem Evropské unie. No a tím posledním zjištěním, které bude zásadní pro tu naši diskuzi, je, že digitální vyloučení, respektive to ohrožení digitálním vyloučením, je další formou sociálního znevýhodnění. Vlastně je to taková forma sociálního znevýhodnění, které jde napříč tou populací. Nedá se říci, že by to bylo specifické pro určitou skupinu. Na dalším slajdu se vlastně budeme dívat na ty parametry toho, jak tu skupinu můžeme definovat. Nicméně nepatří tam taková ta standardní kliše, že to jsou nutně lidé s nižším vzděláním a tak dál. To digitální vyloučení je důležitý dívat se vlastně právě proto, že ta neschopnost plně využívat digitální služby státu těm lidem de facto znemožňuje právě dívat se na nějakou efektivnější způsob a kvalitnější způsob toho svého života. Příčiny toho digitálního vyloučení můžou být ať už objektivní, to znamená nemají třeba pokrytí internetem nebo aplikace nejsou dostupné v mobilu, ale jsou to i ty subjektivní příčiny. To znamená obavy z toho, jestli je to dostatečně bezpečné, nebo strach z technologií, ale i vlastně poměrně velká neochota učit se nové věci. Co se týče toho digitálního vyloučení, tak podle studie, která se zaměřuje na vyloučené osoby, je v České republice zhruba 20% osob digitálně vyloučených. Pokud se díváme na index digitální ekonomiky a společnosti, tady jsme brali v potaz ten poslední z roku 2021, teď už je myslím novější, tak 4 miliony občanů nemají základní digitální kompetence. To, co je hlavním zjištěním tady toho průzkumu, je, že v podstatě nemáme vůbec data, jaké jsou potřeby právě těch vyloučených skupin, ale i obecně občanů, jaká je motivace používat digitální nástroje státu, jaké jsou ty potřeby a jaké jsou vlastně ty hlavní bariéry. Na dalším slajdu vidíme právě ty charakteristiky osob, které se do určité míry dají tedy předpokládat, ať už je to vyšší věk, nižší vzdělání a nižší příjmy. Zajímavé jsou tam parametry jako menší osobní spokojenost, menší otevřenost světu, ale je to i menší účast ve volbách, menší podpora členství EU, menší víra v roli vzdělávání a hodnotu samostudia a taky menší sociální kapitál. Co je asi důležité zmínit, je, že ty formy vyloučení se budou rozhodně proměňovat. Zatímco před 10 lety za nějaký nedostatečnou kompetenci mohlo být to, že neumím pracovat s Wordem, v dnešní době už jsou potřeba mnohem obtížnější digitální znalosti a jinak to bude samozřejmě za 10 let. Na dalším slajdu jsme se vlastně pokusili shrnout ty hlavní parametry nedostupnosti online služeb státu. Tím hlavním limitem je samozřejmě neúplná digitalizace. To znamená, že některé služby jsou digitalizovány částečně, něco mohu udělat přes internet, ale pak musím zvednout telefon nebo musím na ten úřad fyzicky dojít, abych ten úkon dokončil. Některé služby jsou nepřehledné nebo mají technické problémy.
to, co už jsem trošku zmiňovala a vlastně vidíme jako jeden z největších problémů, je, že společnost nevidí přínos v tom, proč vlastně do online vůbec jít, proč využívat digitální služby. A s tím souvisí i ta nízká popularizace služeb, protože lidi tomu prostě nerozumí. A samozřejmě málo kdy jsou ty služby přizpůsobené potřebám znevýhodněných skupin či skupinám se zvláštními potřebami. To, co tady vidíme, teda, pokud bychom to shrnuli, je, že stát vlastně nepřipravil jak veřejnost, ale co je důležité, tak ani úředníky na digitalizaci. Chybí tady nějaké systémové vzdělávání, ať už je to v rámci toho formálního vzdělávání, anebo i neformálního vzdělávání. Další věc je, že nezískává zpětnou vazbu, tím pádem nemá dostatečné informace, vlastně, jak ty služby dále upravovat. A další otázka, která je, tak vlastně asi stále není vyřešeno, jaká je ta pozice vlastně na právo být offline. Tím pádem se zvyšuje nerovnost přístupu ke službám státu. Tady byla už častokrát zmiňovaná, že nedůvěra ve stát a samozřejmě se tím zvyšují ty sociální rozdíly. Na dalším slajdu jsme se snažili vlastně stanovit také závěry studie. Jednak jsme definovali vlastně témata pro další průzkum, abychom se mohli posunout v oblasti digitální inkluze. Je to jednak ta analýza právě těch strategických kompetencí uživatelů internetu, abychom měli opravdu trochu více objektivnější data, kde je potřeba se zaměřit. Dále by bylo potřeba právě od skupin digitálně vyloučených se více dozvědět o tom, jaké jsou ty překážky a zároveň jaká je motivace vůbec získávat digitální kompetence a být právě v online světě a využívat ty služby státu. No a také se musíme zabývat teda mírou a typem digitálního ohrožení právě v různých skupinách. To, co jsme doporučili pro řešení digitalizace v České republice, což je další slide, tak určitě je potřeba doplnit právě a periodicky sbírat data o populaci, které mapují právě jednak strategické kompetence, ale právě i vlivy socioekonomické a to, v jakých situacích se ti lidé nacházejí. Dále je potřeba definovat kompetence, který úřad a rezort, která data sbírá. Teď samozřejmě tady existuje nově digitální a informační agentura, takže je to nějaká, dejme tomu, pozitivní vize, že by tento úřad mohl tyto data sbírat. Nicméně to, co víme, je, že ani tento úřad zatím nemá k dispozici přehled toho, kdo co sbírá, jakým způsobem to sbírá a kde vlastně která data leží, což je naprosto tristní, ale teď je minimálně plán toho se v tomto nějak posunout. No a to, co je důležité, je také i definovat roli občanské společnosti a dalších aktérů, mimo jiné i biznesu právě v klíčových aspektech digitalizace. Právě biznes vlastně určitou jako liknavost státu využil nebo se chopil toho, že teda vytvořil bankovní identity, čímž de facto trochu zastoupil stát, alespoň v určité fázi, ale to, co je důležité, je dívat se i právě na občanskou společnost, která zásadně vykrývá právě ať už nedostatek těch kapacit státu, anebo to, že se tomu státu vůbec nevěnuje. Důležité je, abychom se vlastně bavili o tom, jak má vypadat ten design vzdělávacích služeb pro veřejnost, jakým způsobem zajistit sociální a environmentální spravedlnost, což zahrnuje i vzdělávání odborné veřejnosti. To, co je naprosto klíčové, je právě i popularizace nástrojů. To znamená mnohem lépe komunikovat veřejnosti, co jsou ty výhody online řešení a zároveň, jaké jsou ty offline alternativy a jakým způsobem je lze řešit.
posledním slajdu bych jenom vlastně shrnula, jakými aktivitami se zabýváme my v nadaci OSF právě v tématu digitalizace. Kromě toho, že se snažíme dlouhodobě podporovat občanský sektor právě i ve zvyšování právě digitálních kompetencí i digitálních nástrojů, které organizace občanské společnosti používají, ať už je to teda finanční podpora, nebo je to konzultační podpora, protože vlastně i zjišťujeme, že v rámci toho občanského sektoru řada těch organizací ani neví, které vlastně kompetence jim chybí, neví, které nástroje jim chybí, a když jsme poprvé vyhlásili výzvu na digitální gramotnost a digitální kompetence, tak vlastně řada organizací přecházela s tím, že si udělají nový web. Z toho vlastně jako je naprosto jako zřejmé, jak vlastně nedostatečná je znalost právě vedoucích lídrů, právě vedoucích pracovníků těch organizací. A po druhé jsme už vlastně letos udělali ve spolupráci se sdružením VIA průzkum právě o stavu IT v nezisku, ve kterém se ukazuje, že například téma kyberbezpečnosti je naprosto podceňované, ale i zprávy těch dat. No a podporujeme knihovny v definování své role v procesu digitalizace. My dlouhodobě pracujeme s knihovnami, je to hustá síť 6000 knihoven po celé České republice. Výhoda těch knihoven je, že jsou to většinou taková jako kulturní, ale i informační centra, a my víme, že do těch knihoven chodí vlastně lidé s tím, když třeba se potřebují přihlásit do datové schránky, tak jdou za tím svým knihovníkem. To znamená, tam je neuvěřitelný potenciál právě pro neformální vzdělávání, a to, co my, na co se teďka soustředíme v nadaci OSF, je vlastně pomoci nějak formulovat, kde všude mohou v digitalizaci pomoci, protože těch možností je vlastně mnoho, ale je potřeba to nějak zacílit i právě proto, aby stát jim v tom podal pomocnou ruku. A ten důvod je samozřejmě jasný, právě i díky a skrze knihovny můžeme pomoci snižovat to digitální vyloučení a zahrnout do vzdělávání digitální kompetencí všechny, na které stát zdaleka vlastně dosáhne. V případě občanského sektoru jsou to samozřejmě efektivnější a rychlejší, cílnější nabídka služeb právě pro veřejnost a primárně i pro ty znevýhodněné skupiny. Tak snad jsem se dostala do limitu. Určitě. Slibuji, že v jednu skončíme, to určitě s kolegy. Děkuji moc Barboře Hořavové z nadace OSF za prezentaci velmi zajímavých dat. Jen řeknu, že je to opravdu část. Ta studie je mnohem širší a my samozřejmě na stránkách projektu Juridicum Remedium, když se vlastně vrátíte zpátky, kudy jste se přihlašovali, tak tam budou i tyto prezentace, takže nemusíte fotografovat, samozřejmě můžete, jsme rádi za zájem, ale budete mít i odkaz na tu celou studii, těch dat je tam mnohem víc a věřím, že i když přicházíte z jiných oborů, že tam najdete i další data. Nicméně i to, co jste teď prezentovala, i ta různá doporučení a závěry jsou velkým tématem diskuzi, která by mohla být mnohem delší, než nakolik máme čas. Já se ptám tedy kolegů, jak Jana Obobořila z Juridica Remedia, tak i kolegyně Kateřiny Peškové na dvě otázky. A to je, jak tato data, nebo některá z nich, nebo možná některá z těch studií, protože kolegové měli k dispozici celou studii, jak vy je vnímáte ve své praxi, jak se projevují, jestli se projevují, a co by se dalo dělat, aby k tomu digitálnímu vyloučení nedošlo. Já poprosím, abyste zkusili do 10 minut na tyto dvě otázky odpovědět, a začne Jan Bobořil. Děkuji. Taky děkuji. Já bych navázal na přednášku nebo tu úvodní řeč paní Hořavové tím, že tam bylo řečeno vlastně v tom jednom z těch prvních slajdů, že cílem je, aby lidé nebyli z procesu digitalizace vylučováni. Já bych možná tady trošku přeformuloval tady ten cíl a možná tím nastíním, v čem je možná trochu můj pohled odlišný, nebo odlišný je silné slovo, ale možná kladu akcent na něco trošku jiného. Já si myslím, že cílem by mělo být, aby lidé kvůli procesu digitalizace nebyli vylučováni ze společnosti, aby jim nebyl komplikován život. A samozřejmě v lepším případě, a i to může být samozřejmě přínos digitalizace, aby ten život jim byl nějakým způsobem zlepšen, nebo některým z nich, o tom třeba určitě bude mluvit tady kolegyně, která se věnuje lidem se speciálními potřebami.
Jsem velmi rád, že v té prezentaci paní Hořavové zazněla i ta zmínka nebo důraz na právo žít offline. To znamená, to je to, na co my se snažíme upozorňovat a co, myslím, v naší debatě o digitálním vyloučení do značné míry chybí. Tady se přistupuje k digitálnímu vyloučení jako k nějakému problému, jako k něčemu, co prostě budeme odstraňovat tím, že lidem rozdáme tablety, lidi naučíme pracovat s digitálními technologiemi a za čas prostě všichni se sejdeme v krásné digitální budoucnosti a už se nebudeme muset vůbec vídat a už pojedeme jenom přes ty počítače. Tak takhle určitě to jako nedopadne, je to už naprosto evidentní, je to evidentní řadu let a myslím, že by se mnohem větší důraz měl začít klást na právo volby toho člověka. Ostatně máme na počátku jednom úvodních ustanovení občanského zákoníku krásné ustanovení, že právo chrání vlastně přirozené právo člověka brát se o vlastní štěstí, štěstí jeho rodiny nebo lidí jemu blízkých takovým způsobem, jež nepůsobí bezdůvodně újmu druhým. To znamená, skutečně není na státu, aby tady definoval, jak má vypadat život člověka, on má chránit jeho vlastní volbu. Takže tohle myslím, potřeba zdůrazňovat. Jak jsem tady zmiňoval ještě během té tiskové konferenci k tomu našemu výzkumu, skutečně lidé vnímají rozdělení té digitalizace na, řekněme, nějaké vnitřní a vnější úřadování. O tom, že stát se má vevnitř digitalizovat, že úředníci spolu mají komunikovat digitálně a že to přinese větší efektivitu, o tom ani já celkem nepochybuji. A nemyslím, že by to mělo být předmětem tady jako nějaké debaty, ale to, co mě zajímá, je to vnější úřadování. A tady skutečně vidíme, že stát má jako obrovský deficit, nerespektuje prostě vůli lidí na to, jestli chtějí využívat digitální technologie nebo ne. Ti lidé, naprostá většina veřejnosti naopak má požadavek, aby tohle stát respektoval a vnímá, že to stát nerespektuje. Pokud se podíváme do programového prohlášení vlády na celou kapitolu věnovanou digitalizaci, tak tam vlastně o nějakém právu na analog se dočteme jenom krátkou větičku, že papírová varianta zůstane dostupná pro staré lidi a lidi se zdravotním postižením. No, takže zřejmě všichni ostatní teda budou muset jít digitálně. Ale když se podíváme třeba na povinné zřizování datových schránek, tak tam rozhodně jako seniori podnikatelé nebyli vynecháni, takže i ti se povinně digitalizují. Takže vidíme, že ani tohle minimum, které vláda si v podstatě stanovila, respektováno v realitě není. A v praxi se setkáváme teď se spoustou případů, například vůči ukrajinským uprchlíkům, kdy můžou žádat o dávky už v podstatě pouze pomocí nějaké aplikace. A samozřejmě mezi nimi je také obrovské množství lidí, kteří jsou digitálně vyloučeni, ať už z jakéhokoliv důvodu. Takže je to velký problém. Jaké jsou příčiny toho digitálního vyloučení? Nebo my jsme po debatě v Jure se rozhodli, že budeme spíše používat pojem digitální vylučování, protože je to nějaký proces, který nám stále trvá. Tak jednak je to samozřejmě nějaká dostupnost technologií, řekněme nějaká primární digitální propast, která se nám ale asi postupně zaceluje a větším problémem dneska už je to, o čem tady mluvila hodně paní Hořavová, to znamená nějaká otázka schopnosti s těmi technologiemi pracovat. Dneska skutečně každé dítě má mobilní telefon, ale to, co na tom mobilním telefonu dělá, je skutečně jako velmi, velmi nepodnětné. Většina dětí tam prostě sjíždí YouTube a maximálně nějakou četovací aplikaci, ale to jim moc nepomůže jako pracovat s nějakou digitální identitou a komunikovat se státem nějakým digitálním způsobem. Takže samozřejmě toto je velký problém a stát v podstatě jako často vychází z toho, všichni mají mobilní telefony podle dat, všichni mají doma internet, mají k němu přístup, ale to, že s ním neumí, je věc, které by se měli věnovat. To, na co se pak často právě zapomíná, je otázka motivace vůbec pracovat s těmi digitálními technologiemi. Pokud lidé budou nuceni s těmi technologiemi pracovat, tak samozřejmě celá ta digitalizace dostane jako velmi nepěknou nálepku a lidé ji nebudou vnímat jako něco přínosného.
pokud si vezmeme třeba situaci, to nemusí být jenom nutně jako povinné zavádění datových schránek, ale pokud si vezmeme třeba rušení pošt, i tohle je v podstatě jako nějaký nástroj, jak stát žene nějakou skupinu lidí k tomu, aby používali nějaké technologie, protože samozřejmě senior, který si chodí pro důchod, má teď poštu daleko, je to nějaká jako motivace, dobře, zřídím si bankovní účet a když už chci bankovní účet, tak už dneska musím mít v řadě bank mobilní telefon s nějakou aplikací, protože už jako nemůžu posílat SMSky. No, v podstatě jste tlačeni do nějaké technologie, kterou jako nechcete, nějakým způsobem se s ní smíříte, ale vlastně s ní moc neumíte pracovat. A pak tady slyšíme o nějakých jako množících se podvodech s internetovým bankovnictvím a tak dále, takže to má spoustu dalších konotací. Digitální vyloučení skutečně není nějaký problém, který můžeme vyřešit. Souvisí s proměnou technologií, to znamená, jako málo kdo je jako absolutně digitálně vyloučen, řekněme. Každý nějaké technologie používá v různé míře a ty technologie se do toho proměňují, to znamená, řada z nás se dostala na nějakou úroveň, kdy v tom životě funguje, ale teď tady slyšíme o nástupu AI, kterou zatím jako vyzkoušelo minimum lidí, velká část je vůbec nevyzkouší, protože prostě v práci třeba nějaké komunikaci potřebovat nebudou a za pár let prostě budou tihle lidé digitálně vyloučení. To znamená, všichni se do té situace dostáváme a netýká se to jenom lidí, kteří skutečně třeba nemají prostředky nebo mají nějaký mentální handicap, aby ty prostředky ovládali, ale jako do stavu digitálního vyloučení se skutečně můžete dostat i z nějakého třeba důvodu, že se bojíte o svoje osobní údaje. Já můžu uvíct ze své zkušenosti, teď jsme u dětí ve škole si měli založit takzvanou školní pokladnu, což je nějaká aplikace, kam pošlete peníze, funguje to přes jakousi firmu, kde teda jsem jako zkoumal, jak nakládají s osobními údaji, zjistil jsem, že tam je ještě odkaz na zákon o ochraně osobních údajů, který už byl zrušen asi před 4 lety a veškeré dotazy zůstaly absolutně bez odpovědi a zároveň jako jsem postaven před volbu, buď založím školní pokladnu a založím si tam účet a budu to respektovat, nebo teda nepošlu škole peníze a děti nepojedou na žádný výlet, anebo teda budu muset věnovat čas a nějakým způsobem si vybojovat, abych to aspoň mohl poslat na účet. To ještě, kdybych chtěl vybojovat, že to chci dát hotově, tak to myslím by bylo jako na plný úvazek, tak zhruba. Ale to zaslání na účet se mi nakonec přes jako x e-mailů podařilo, ale je to samozřejmě komplikace, kterou ačkoliv já pracuji s digitálními technologiemi, myslím celkem obstojně, tak i tady jsem se dostal do nějakého stavu digitálního vyloučení, kdy jako digitalizace naší školy mi přinesla určitý problém. Takže ta proměna technologií, dále tady máme samozřejmě i proměnu člověka, to znamená jako představa, že člověk se v mládí naučí pracovat s tou technologií a tohle mu vydrží až do hrobu, to samozřejmě taky pravda není. Ten člověk nějakým způsobem se duševně vyvíjí, naopak jako ve stáří můžou ty duševní schopnosti stagnovat, ale můžou to být i motorické schopnosti, třeba pracovat s těmi jednotlivými přístroji, můžou to být různá smyslová omezení, takže samozřejmě i jako v rámci života toho člověka se toto vyvíjí. No a nakonec je tady i proměna motivace a myslím, že to je důležitý, jakoby mimosměrný, řekněme, nebo další důležitý trend a to je potřeba nějaké digitální hygieny. To znamená, na jednu stranu jsme třeba během covidu se tady všichni jako digitalizovali, vyzkoušeli jsme spoustu nových technologií, ale myslím, že většina z nás se shodne, že jako taky jsme narazili na nějaké limity, kdy nás ty technologie prostě začaly už tvát a začali jsme pociťovat jako silnou potřebu nějaké digitální hygieny. A samozřejmě tohle bude trend, který s tou digitalizací bude čím dál silnější. A dá se očekávat, že spousta těch lidí minimálně v části toho svého života skutečně bude volit to právo na nějaká analogová řešení a právo na to být offline. A stát by se na tohle měl připravit a už by měl činit kroky ne k tomu, aby jsme všichni byli digitalizovaní, ale aby nějakým způsobem systematizoval ten přístup k lidem, kteří prostě digitalizovaní nebudou a nechtějí být.
Děkuji moc za toto jakoby doporučení, takže nejenom popis situace, která tady sdílení toho konkrétního případu se školou v případě vzdělaného právníka, který se tedy věnuje digitálnímu vyloučení, tak je opravdu, člověk si říká, a kdyby paní prodávala v masně, jak asi k tomu bude přistupovat. Takže opravdu to je, děkujeme za, i za sdílení osobní zkušenosti. A my ještě předtím, než se přesuneme k další naší panelistce Kateřině Peškové. Všimli jste si, že jako jedna z mála asi konferencí, na které chodíte, je tato konference tlumočená do českého znakového jazyka. Později bude i přepis, protože ne všem vyhovuje jen český znakový jazyk. A my bychom rádi ještě předtím, než se přesuneme vlastně do té perspektivy lidí se speciálními potřebami, sluchově postiženými, lidmi, kteří používají jako svůj komunikační jazyk český znakový jazyk, tak bychom se podívali na krátké video, které by trochu vysvětlilo, co to je český znakový jazyk, protože chápeme, že ne všichni, neříkám něco v něm umíme, to už vůbec ne, já umím tak jako maximálně tleskat, což ráda nazdílím, ale se třeba s ním vůbec nesetkáváme, nikoho neznáme a vlastně o tom jazyce tak, jako takovém nic nevíme. A myslím si, že to je důležité, než přejdeme vlastně k tématu kolegyně ze společnosti DeFriendly o tom trochu něco vědět. Poprosím tedy, jestli jsme schopni spustit video a pak budeme pokračovat. Děkuji. Je asi 7000 jazyků. To je fakt hodně, co? Do toho se počítají i znakové jazyky. Možná jste o nich už někdy něco slyšeli, nebo jste aspoň někdy viděli tlumočníka v televizi. On totiž znakový jazyk není jeden univerzální. Já vím, bylo by to hrozně super mít jeden mezinárodní, ale prostě to tak není. Je to kulturně a územně dané. Jako u nás vznikla čeština a na sever od nás němčina, tak i my máme český znakový jazyk a oni německý. Ale hlavně, český znakový jazyk je úplně jiný než čeština. Není to jako, že vezmete českou větu a slova vyměníte za znaky. Český znakový jazyk má svůj vlastní slovosled a gramatiku. Je to, jako když vezmete anglickou větu a slovo od slova ji převedete do češtiny. Taky to nebude dávat žádný smysl. No, a jako slovo se dělí na hlásky, tak i znak se dá rozdělit na podobné jednotky, kterým říkáme parametry. A co to teda ten parametr je? Máme třeba znak večer. Poprosíme tlumočníka o ukázku. U znaku večer jsou parametry tvar ruky, natažený ukazováček, potom místo artikulace, což je tady čelo a brada, a pohyb ze zhora dolů. A stačí změnit jen jeden parametr a můžeme dostat úplně jiný znak. Tak například, když u tohohle znaku změníme tvar ruky, natáhneme všechny prsty, dostaneme znak pondělí. Podobně to funguje i v češtině. Když u slova pes vyměníme e za a, změní se nám význam celého slova. Byť to tak nevypadá, i tohle je jedna z možností, jak dokázat, že český znakový jazyk je opravdový jazyk. Naší snahou na Ústavu jazyků a komunikace neslyšících je dělat více takových výzkumů a tím dokázat, že český znakový jazyk je plnohodnotný jazyk, který si zaslouží rovnocenný přístup jako mluvená čeština. Teď už víte, že na světě je více než 7000 jazyků a taky už víte, že český znakový jazyk je jedním z nich. A že jste to s námi vydrželi až do konce, naučíme vás tleskat v českém znakovém jazyce. Tak děkujeme moc za tohleto úvodní vzdělávací didaktické video, na které plně naváže Kateřina Pešková z DeFriendly. Děkuji. Děkuji za pozvání a děkujeme i za tohleto video, že jste na začátku pustili, protože myslím, že nám to hodně usnadní nějaké přemýšlení o tom tématu, o kterém budu mluvit. Za chvilku se k němu dostanu, ale ještě bych na úvod ráda omluvila kolegu Petra Vysučka, který tady bohužel z rodinných důvodů nemůže být. On je poměrně důležitou osobou proto, že je nejenom odborníkem v daném tématu, ale je navíc sám uživatelem, je neslyšící a je to vlastně velmi důležité, protože i v dnešní době je hodně velký důraz na to, aby ty potřeby řešili
ty jednotlivé skupiny, které se týkají sami. A mě trochu mrzí, že to dnes musím tady odprezentovat sama, ale bohužel jiné řešení není, takže omluva a tolik na vysvětlenou, proč tady jsem v tomto ohledu já. Vlastně, kdybychom se měli zamyslet nad tím, co v procesu digitalizace nebo obecně v oblasti digitálního vyloučení nebo v oblasti digitální, vlastně jaké problémy, na jaké problémy narážejí lidé, kteří mají sluchové postižení, tak je nejdříve potřeba vlastně si říct, kdo to vůbec jsou lidé se sluchovým postižením, protože to není jedna skupina, která má stejné potřeby. V zásadě se dají tito lidé rozdělit na tři druhy skupin nebo tři druhy potřeb, které mají. A proto bylo velmi důležité to úvodní video. První tou skupinou, která je velmi specifická, ale velmi malá, je to přibližně 10 000 lidí, kteří v komunikaci preferují český znakový jazyk. Jsou to především lidé, kteří se neslyšící už narodili, ani technické a různé pomůcky jim nepomohou pro to, aby slyšeli a dobře rozuměli a komunikují v českém znakovém jazyce. Tady to úvodní video právě ukazovalo, že český znakový jazyk skutečně je plnohodnotný jazyk. Je to jazyk, který má svou gramatiku, má struktury, a které jsou analogické s strukturami jazyků mluvených. Je to věc, která už od 60. let minulého století je zkoumána v různých odvětvích lingvistiky a je velmi důležitá, protože je to i argument pro to, proč mohou být lidé vzděláváni v českém znakovém jazyce, proč mohou tento jazyk používat, protože opravdu je plnohodnotný. Důležité ale je, že není závislý ani nějakým způsobem spojený s češtinou. A to je pro nás nesmírně důležitá informace proto, pokud přemýšlíme o té digitalizaci, že pro neslyšící uživatele českého znakového jazyka je čeština cizí jazyk. Jazyk, který se musí učit tak, jako my se učíme třeba angličtinu. Pochopitelně neslyšící žijí v Čechách, takže jsou obklopeni češtinou, nemají problém na úrovni nějaké slovní zásoby, kterou jsou obklopeni, ale oni ten jazyk neslyší. Oni, když se učí češtinu, tak to není úplně, je pro ně cizím jazykem, ale nemají to tak snadné, jako když k nám přijede jakýkoliv cizinec, který dennodenně poslouchá ten jazyk v přirozeném prostředí a může se ho učit. Neslyšící se češtinu psanou, tedy pro ně smyslově přístupnou, musí učit řízeným učením. A když si uvědomíme, kolik z nás se naučilo dobře ten jazyk, který jsme se učili jako druhý cizí, jako cizí jazyk ve škole. Jestli všichni jsme kompetentní v angličtině, třeba moje generace, kteří už jsme angličtinu měli, tak bychom možná tady dnes nepotřebovali tlumočení z angličtiny, ale asi potřeba bylo. A zároveň čeština na učení se je velmi těžký jazyk, protože je flektivní. Jeden tvar slova, jednoho významu, jedno slovo, jeden význam má mnoho různých tvarů a neslyšící člověk, jakožto žák toho cizího jazyka, se musí naučit všechny ty tvary toho slova. Navíc čeština nemá pevný slovosled. Další velký problém při tom, pokud se učíte jazyk a nemáte ještě navíc možnost učit se ho tou přirozenou cestou. A je to strašně důležité proto, že v konečném důsledku my víme, že neslyšící lidé, kteří jsou uživatelé českého znakového jazyka, mají velké problémy se čtením a porozuměním česky psaných textů. Že mají velké problémy s produkcí psaných textů. Jestli můžu prosit další slide, tam je ukázka, toto je z našeho výzkumu ukázka odpovědi, která je od neslyšícího uživatele českého znakového jazyka. Lepší Česká republika snaží nejlepší vzdělání na www.aliexpress překladač psát cizí jazyk, nerozumím, není český jazyk. Tohle to je odpověď neslyšícího, který prostě používá češtinu jako jazyk cizí. A vlastně ve chvíli, kdy přistupujeme k digitalizaci, bez uvědomění si této informace, bez toho, aniž bychom jakkoliv přizpůsobovali celý proces digitalizace, ale i už existující digitální prostředí tomuto faktu, tak vlastně vytváříme obrovskou bariéru, protože neslyšící uživatelé českého znakového jazyka si ty texty prostě nepřečtou. A nepřečtou si tak, aby jim rozuměli. Pokud budeme mít zpravodajství, které bude přístupné smyslově, to znamená, video bude přepsáno do textu nebo bude otitulkováno, tak poslouží jiné skupině osob se sluchovým postižením. Těm, kteří o sluch přišli v průběhu života, nebo kteří slyší
v uvozovkách jenom špatně, kteří prostě používají jako svůj komunikační jazyk češtinu. Někdy ji potřebují mít zesílenou, někdy ji potřebují mít vizualizovanou, to znamená napsanou, ale je to pořád čeština. Ale tohle je prostě naprosto jiný jazyk. A je to velmi důležité i v oblasti vlastně digitálního prostředí a médií, protože pokud mám zpravodajský pořad, který je jeden jediný a má 60 minut a jsou to události v České televizi, který je tlumočený do českého znakového jazyka, tak já vlastně plnohodnotný přístup k informacím mám z jednoho jediného média takhle omezenou dobu. A zároveň, i když se podíváme na ten jazyk, který se třeba používá v tom zpravodajství, tak je poměrně zhutněný, je to rychlé. A pokud já nemám vlastně ve svém jazyce moc možnost získat informace jinde, tak jak moc já se k těm informacím dostanu, jak moc je dobře interpretuji. A neuchylí se otázka, protože to je další velká věc, že my k tomu, pro tohoto nemáme žádná data, neuchylují se pak neslyšící uživatelé znakového jazyka při sběru k informacím, třeba k nějakým médiím, která komunikují více přístupně ve smyslu, používají jednodušší jazyk, protože tomu prostě líp rozumím. A jaká média to jsou, která používají tento typ jazyka? A nemá to pak tedy velký vliv na to, jakým způsobem neslyšící mají informace a přijímají informace o světě, ve kterém žijí, jak se rozhodují, jak volí, protože prostě mají omezené zdroje a vlastně všechna ta témata, která tady dnes zazněla, se týkají neslyšících stejně jako jakýkoliv jiných občanů České republiky. Jsou mezi nimi seniori, jsou mezi nimi lidé, kteří nemají přístup k technologiím, jsou mezi nimi lidé, kteří nechtějí mít přístup k technologiím, ale všichni ještě mají nějakou jakoby další přidanou bariéru, která v tom celém procesu není zohledněna. A na tohle reaguje například Asociace organizací neslyšících, která vydala memorandum, takové shrnutí toho, jak na tom vlastně jakoby s tím přístupem k informacím jsme. Já poprosím ještě další slide. Vlastně pak v té prezentaci, když si ji stáhnete, budete mít o těch věcech, o kterých tady mluvím, nějaké odkazy a možnosti si k tomu přečíst něco více. Ale ještě poprosím vlastně, kde je nějakým způsobem i popsáno, že je velká potřeba, aby procesu digitalizace a v procesu přístupnosti k informacím stát začal dělat nějaká opatření, protože my v tuhle tu chvíli nemáme data. My nemáme data o tom, co je potřeba a jak je to potřeba dělat. A pak vlastně ve chvíli, kdy máme sice DIU, digitalizační agenturu, ale vlastně bez toho, aniž by věděla, jakým způsobem má v této oblasti postupovat. Ale není to chyba ani té instituce, protože my ta data skutečně nemáme. Vlastně s kolegou, který je tady přítomen, který je certifikovaným odborníkem na přístupnost obecně, která nějaká data má a nějaké informace o tom, jak má přístupnost například v digitálním prostředí vypadat, je specializovaný, tak ale tyto informace naprosto opomíjejí právě uživatele znakového jazyka. A to, jakým způsobem mají ta jednotlivá opatření, ty jednotlivé kroky vypadat. A my jsme vytvořili studii, na kterou budete mít v prezentaci odkaz a můžete si ji přečíst, a která vychází z výzkumu, který jsme provedli, který dílčí věci popisuje. Například, kde na webových stránkách by měl být umístěna sekce, která je v českém znakovém jazyce. Co z obsahu je vhodné vybrat? Jak to video má být dlouhé? Jak má být technicky zpracováno? Ale to je opravdu jenom malá dílčí část, malá dílčí věc, která je potřeba, aby rozpracována byla. A právě k tomuto my neustále vyzýváme, že se toho musí někdo chopit. To tady taky zaznělo, že vlastně my nevíme, na koho se obrátit. Někdo by měl být garantem toho, kdo určí, jakým způsobem to má probíhat, aby to bylo v souladu i právě s zákony, které máme, protože neslyšící uživatelé znakového jazyka mají mnoho a mnoho legislativních dokumentů, které jejich právo ošetřuje, ať už je to základní listina práv a svobod, ať už je to zákon o komunikačních systémech, kde je všude jasně ukotveno právo neslyšících uživatelů znakového jazyka na to, aby měli přístup k informacím v jazyce, který preferují. V zásadě z toho, já bych ještě poprosila, jestli se můžu vrátit na začátek, na první slide. V zásadě pro nás je velmi důležité sdělení směrem k vám tohle. Lidé, kteří mají sluchové postižení, se v zásadě dají rozdělit na tři skupiny z hlediska jejich potřeb. Jednak jsou to lidé, kteří jsou uživatelé znakového jazyka
a opakuji, pro ně je čeština byť smyslově přístupná bariérová. Další ale jsou lidé, kteří je 500 000 v České republice, kteří český znakový jazyk nepotřebují, kteří si dnešní sympozium pustí až ze záznamu, které bude opatřeno titulky, protože právě si organizátoři moc dobře uvědomí důležitý fakt, že si nemohu vybrat jeden způsob, jakým způsobem pro lidi se sluchovým postižením něco zpřístupním, ale že musím myslet stále na to, že mám skupiny, které jakoby spolu nesouvisí. To, že moje sousedka přišla o sluch před 14 dny, tak se z ní nestal člověk, který rozumí českému znakovému jazyku a může ho používat. Ta bude potřebovat, aby ty texty byly napsané. A nebo můžu mít lidi, kteří jenom potřebují indukční smyčku, aby si mohli zesílit zvuk a mohli dnešní informace slyšet. Tohle to je potřeba vědět, a protože nemáme žádné metodiky, nemáme žádná doporučení, máme jeden náš nějaký dílčí výzkum, tak je potřeba komunikovat s tou komunitou a zapojovat jí včas, ne až někdy na konci a tam ověřovat nějaké řešení, jestli jsme ho zvolili dobře, ale od začátku vlastně zapojovat tuhle skupinu a další skupiny osob se specifickými potřebami do toho procesu a vlastně do toho procesu ověřování, ale s nějakou i důstojnou rolí. Tedy Néva, pošlu vám akci na poslední chvíli, jako se to děje velmi často, a veřejnoprávní televize po nás nyní chce nějaké připomínky k titulkům a chce vědět, jestli tedy barva má být takhle nebo takhle, ale odpovědí je, tak za prvé to chcete narychlo, za druhé na to ta otázka je položena špatně, protože prostě vlastně my ty potřeby máme úplně jiné, ale potřebujeme být zapojeni od začátku. Takže o to bych vás tímto ráda poprosila a doufám, že jsem odpověděla na všechno, co jsem měla. Děkuji moc. Opravdu velmi taky jste skončila doporučeními, které přesně, jak jste řekla, se vztahují vlastně abstraktně třeba i ke skupině zrakově postižených nebo jinak postižených. A krásně jste to řekla, to postižení může být trvalé, ale také dočasné, vaše sousedka nebo situační. Prostě jste v místech a to vlastně víte dneska sami, kolik konzumujete videí, kde se díváte v tramvaji a vlastně čtete titulky. Ano, takže může být vlastně i dočasné, řekněme, to postižení. Takže je potřeba opravdu myslet na ty všechny uživatele s těmi různými, různorodými jakoby potřebami a krásně se to řekla, zatáhnout je od počátku i do fáze designu a potom implementace potom, protože potom, když to někdo rozhodne, že jo, později, je to pozdě a vlastně stojí to i víc peněz. Možná jste něco nezmínila, ale myslím si, že i k tomu, co říkala Barbora Hořavová, vlastně je potřeba jako myslet na tyto fáze, jakoby, že samozřejmě stojí peníze, někdo ta data musí shromažďovat, musí být na to lidé, musí být na to prostě budget, což je tedy i ve vašem případě. Já bych tedy dovolila si ještě jednu otázku, máme z publika, než kolega vlastně za hlavní řešitelskou organizaci dnešní sympozium uzavře. Chtěla bych se zeptat, máte někdo nějaký komentář, nějakou otázku na kohokoliv z našich panelistů? Máme tady mikrofon, který putuje, teda jestli budete chtít. Dobrá, jestli ne, tak se klidně zeptám, protože naši... Máme? Ne? Každopádně se zeptám i našich panelistů, protože jste neměli moc příležitost se bavit mezi sebou. Máte třeba na sebe nějakou reakci v souvislosti s daty, které prezentovala Barbora Hořavová z nadace OSF? Ne? Ano, tam je otázka z agentury Median od Přemka Čecha. Nebo komentář? Tak, halo. Spíš taková poznámka na okraj, jak to takhle prostě poslouchám, tak se mi honí hlavou mnoho v podstatě příběhů a nevím proč, ale do té hlavy mi vstoupil příběh, který mi říkal můj tatínek. A ten říkal, za první republiky se tady leta letoucí vedla diskuze o tom, jestli se bude jezdit vlevo nebo vpravo. Byla to demokratická, široká diskuze a nějak nevedla k řešení. A potom se staly ty měchovské události a najednou ze dne na den se jezdilo jedním způsobem, přizpůsobilo se tu zbytku té Evropy a bylo to prostě vyřešený. Jo. Jako všichni chápeme, že ty události prostě byly tragické a bylo to, řekněme, násilným způsobem a tak, ale jako prostě svým způsobem jako ten pokrok jako nezastavíme.
Jo, určitě asi se musí hledat jako cesty těm lidem, kteří jsou jako vyloučený, postižený a tak dále, aby na to nedopláceli. Jo. Myslím si, že je řada jako studií, dneska to jako trošku jako zapadlo, ale je řada jako celosvětově studií, kde vlastně jaká ten řez rozdělení té společnosti, jako říkám, že u nás je ta společnost půl na půl a tak dále, že to je v řadě jiných zemích a že tenhle ten řez je hodně daný právě vzdělanostní schopností adaptability, přizpůsobení novým podstatě technologiím a že vlastně ta vyřazenost potom jakoby vyděluje určitou jakoby tu prostě tu skupinu. Ale to, co tady chci říct, že jako přes všechny ty obtíže, jako ten pokrok nezastavíme a musíme hledat způsoby, jak ten pokrok rozumně zužitkovat. No. Děkuji moc za komentář. Já si myslím, že právě toto sympozium jde v tom směru, že se snažíme ten pokrok nezastavovat, ale aby byl opravdu fungoval pro všechny, vlastně i zahrnul všechny hlasy a byl co nejlepší, opravdu co s nejlepším dopadem, aby ta digitalizace opravdu měla co nejlepší dopad, byla prostě pozitivní. Nevím, jestli chce někdo komentovat s kolegou, možná dobře Honza a potom ještě paní Hořavová. Já teda tady se musím jako ohradit vůči tomu slovu pokrok. Já to jako nepovažuji a priori za nějaký pokrok, který bychom jako neměli zastavovat, jako někdo možná zastavit chce, proč ne? Jo, je to nějaký jako vývoj nějakým směrem a možná jako někdo chce jít jiným směrem a jak jsme viděli ty data toho výzkumu, tak vlastně většina lidí chce jít jiným směrem a že se tady jako zaklínáme tím, že zrovna tenhle směr je prostě ten nezvratný, není a neměl by být a jako samozřejmě jako opakem není, že zakonzervujeme jako ten stávající stav, jo. Pokud se vrátím třeba k tomu programovému prohlášení vlády, máme tam, že mají pro lidi, kteří teda jsou digitálně vyloučení, vznikat jako nějaká kontaktní místa, kde jim bude pomoženo řešit něco teda digitálně. Mělo se to tvořit tedy na bázi checkpointu. Neslyšel jsem, že by za těch několik let vůbec se v tom udělal jediný krok, takže tohle myslím, že jako také veliký dluh. A nebo pokud si vezmeme třeba ruší se nám, já nevím, hotovostní pokladny na úřadech. Já netvrdím, že na každém úřadu musí být hotovostní pokladna, jo, ale může být jedna třeba pro celý ten stát, třeba na tom checkpointu, kde těch několik lidí, kteří prostě chtějí platit hotově, třeba sociální pojištění, které dneska hotově už nezaplatíte, jo, Tak ho tam prostě zaplatí, jo. Takže jako rozhodně tady jsou jako i jiné varianty, jiné cesty a nezaklínejme se tím, že nějaká jedna cesta je ta správná, neodvratná a musíme se jí přizpůsobit. Děkuji za reakci. Barbora Hořavová. Já bych to asi okomentovala, za mě teda ta otázka není, jestli digitalizace ano nebo ne. Já myslím, že prostě to je nějaký jako nezbytný proces, který tady přichází a právě protože s tím může přijít nějaká jako efektivnější nějaký procesy a tak. Jo. Samozřejmě je tam důležitý zachovat to právo volby, jakým způsobem to chci řešit, ale to, že mi to zefektivní nějaký procesy a nemusím mít na úřad a můžu se více věnovat rodině, samozřejmě jako stěžení. Já myslím, že během covidu se to docela hezky jako ukázalo, že ten covid měl vlastně i takový pozitivní přínosy, že mnohem lidí začalo víc balancovat nějaký pracovní a rodinný život. Takže za mě digitalizace rozhodně ano, s tím, že je tam právo volby. To, co mi teda běží hlavou, je, jak prioritizovat, protože samozřejmě je to i teda velký úkol pro digitální informační agenturu, já jich vůbec nezávidím, protože je tam tolik věcí, co řešit, že vlastně já fakt nevím teda, kde jako začít, jo, ale to, co mi připadá primární, je vlastně vůbec ta popularizace a ta popularita toho, co tady vlastně je, to, že najít tu motivaci. Ono to začíná už teda až ve školství, vůbec jakoby motivace dětí se učit je poměrně minimálně posilována, což souvisí s tím celoživotním učením, že přesně se musím adaptovat na ty věci, které přicházejí a nevystačím se s tím, co jsem se naučil, nebo spíše nenaučil ve škole. A ta motivace pak je jako samozřejmě po všech liních. Jo. To znamená, veřejnost, to je jedna věc, ale pak tam je taky zásadní motivace těch úředníků. To já bych možná viděla jako primární úkol právě DIA, protože ta motivace úředníků propagovat něco, co třeba ještě úplně nefunguje, taky není optimální. Jo. To znamená, spoustu těch úředníků buď tomu sami nerozumí, anebo prostě říkají, já přece nemůžu propagovat
službu XY, když vím, že je technicky nedokonalá a že tam jsou takovýhle výpadky a takovýhle věci. Takže možná ta motivace je nějaký první krok, ale pro nás teda pro všechny samozřejmě. Děkuji, Barbor, za komentář. Vidím, že vám kolegyně z digitální agentury přikivuje tady v sále. Takže děkujeme. Nevím, jestli ještě předtím, než uzavřeme nějaký jiný komentář, asi kvůli času máme otázku. Tak poslední otázku a pak už kolega z Juridicum Remedium uzavře. Dobrý den, Jan Hořeňovský. Já jsem tam pana Vobořila, jestli v podstatě za vaší organizaci, nebo byste byli v podstatě pro něco jako právo na analogický přístup ke státu, třeba jako, že by se to inkorporovalo do listiny základních práv a svobod, a případně, pokud ano, jestli do toho vlastně zahrnujete i ten nedávný návrh jako práva platit hotovosti, tak jestli, vlastně, jo, tak jestli v podstatě byste mířili i na tuhle jako nejvyšší úroveň v rámci státu. Tak řekl jste to moc pěkně, my tomu také říkáme právo na analog. Ono, inspirací nám může být nedávno v ženevském kantonu schválili do jejich ústavy právo na analog, to znamená právo nevyužívat nějak digitální technologie. Teď teda, jak jste zmiňoval, asi na to narážíte, je v Senátu vlastně senátní návrh, který částečně právě má v sobě zakotveno i toto širší právo na analog, částečně se věnuje pak i ochraně hotovostních plateb. My dlouhodobě se snažíme prosadit vlastně povinnost přijímat hotovostní platby, chránit hotovostní platby. Dlouho jsme si nemysleli, že je jako dobré to dávat do ústavy nebo do listiny. Mysleli jsme, že je jako mnohem vhodnější to řešit v rámci novely zákona, konkrétně zákona o oběhu bankovek a mincí. Dokonce jsme prosadili i přes Radu vlády pro lidská práva podnět k tomu, aby tedy se zavedla nějaká jasná úprava, protože v současné době je tady paradoxní situace, kdy zákon říká, že musíte přijímat hotovostní platby. Česká národní banka říká ano, musíte, všichni obchodníci musí. Ministerstvo financí říká, pokud obchodník řekne, že přijímá jen karty, tak přijímá jenom karty. Jo, to znamená jako naprosto diametrálně odlišný výklad. A jako sice ČNB a MF říkají, že to jako řeší dlouho, jako, že nějak to jako vyřeší, ale jako ve skutečnosti už to trvá léta a nezdá se mi, že by něco řešili. Takže my jsme prosadili ten podnět, proběhla dohoda s ministerstvem financí, s Českou národní bankou, že se připraví novela toho zákona, která by to měla vyjasnit. Po dvou letech jsme se teď shodou okolností asi před měsícem znovu ptali ministerstva financí a bylo nám řečeno, že vůbec nic se nechystá, chystat nebude a současný stav ministerstvu vyhovuje. Takže já jako už nevidím teda jinou cestu, než to zkusit teda prosadit možná do té listiny. No, samozřejmě je to jako velmi kontroverzní dávat něco do listiny a naprosto chápu ty výhrady proti tomu, ale už se tomu nebráníme tolik, jako ještě třeba před rokem. Děkuji moc za otázku a bohužel z časových důvodů budeme muset končit, ale nicméně, jak jsme řekli, za prvé prezentace všechny budou do několika dnů online, bude i záznam celého sympozia, kdybyste nestihli nějakou část, přišli jste pozdě, to bude díky společnosti BI i přepsáno, takže i pro naše kolegy neslyšící, kteří preferují přepis, tak tam bude. Všechny vlastně odkazy důležité najdete jak v těch prezentacích, tak i na stránce vlastně projektu. Připomínám, prosím, podepište se nám, víte, jak to v těch projektech chodí, ne, že bychom chtěli sbírat vaše osobní data, ale víte to. A taky samozřejmě je to nejen, tato malá brožurka je nejen pro novináře a trochu shrnuje i celé to ráno nějaká ta doporučení, které můžeme mít ohledně ochrany lidských práv, ať už se bavíme právě o právu na analog, o ochraně soukromí, o technologiích pro všechny. Takže určitě si při východu vemte a já nechám ještě uzavřít toto sympózium hlavním řešitelem z Juridica Remedia, zase kolegou Janem Vobořilem. Tak mě už víceméně nezbývá, než poděkovat především všem vystupujícím, poděkovat vám všem, že jste přišli. Trošku ten náš program byl hodně jako natlačený a možná tady nebyl úplně prostor pro otázky, ale věřím, že bylo možno je
případně pak pokládat v lobby, nebo tady ještě určitě se teda zdržíme a můžeme se dál pobavit. Děkujeme i norským fondům za podporu, děkuji kolegům z našeho konzorcia, že jsme zvládli, myslím, odvést velký kus kvalitní práce. Ne vždy to bylo jednoduché, ale myslím, že ten výsledek je skutečně pěkný. Takže odkazuji znovu na ty naše výstupy a podívejte se, co se nám tady podařilo za ty dva roky.